večer, dámy a pánové, milí přátelé a milovníci kvalitního umění. Dovolte mi, abych po dvou letech mezi námi opět přivítal paní Ryšánkovou, pana Zichu a pana Jahodu s jejich hosty, slečnou Krovaťovou a panem Červinkem. Jsem velmi rád, že je zde můžeme opravdu po dvou letech přivítat, protože před dvěma lety jsem říkal, že v Třebíči nemůže začít nový rok bez jejich novoročního konceptu. To znamená, rok 2021 jako by nebyl. Za malý okamžik se nachýlí doba Vánoc. Třebíč se vysleče z toho krásného slavnostního hávu a můžeme se pustit do roku 2022. Já bych rád na tomto místě nám všem popřál, ať je lepší než ty dva roky předcházející, ať jsme všichni usměvaví, ať jsme tolerantní, ať máme pochopení, protože má někdo jiný názor. A hlavně, ať se tady za rok opět sejdeme. A samozřejmě to nejdůležitější, ať máme všichni pevné zdraví. Takže přátelé, na zdraví, zveme vás na slavnostní přípitek a ještě jednou vše dobré do roku 2022. Starosta města Třebíče Pavel Pacal v krátkém přípitku shrnul všechno, co bychom si v začínajícím roce 2022 přáli. Novoroční koncert se stal silným kulturním zážitkem. O tom nakonec svědčí i závěrečný potlesk stoje věnovaný moravskému klavírnímu triu jeho solistům.